Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze City Skylines. My se hnedka vrhneme nastavení naší tady novější obytné oblasti, to, co jsem zmiňoval už minule, že si tady postavíme. A akorát musím vymyslet, jak to uděláme. Asi to uděláme takhle. Nebudeme chtít příliš zasahovat do již tady zastavených zón. Je tohle lepší takhle, nebo no, nevím, necháme to tak. To bude asi stačit a ještě to bude chtít takhle, to je úplně krásný, že bychom udělali ještě spojení tady, a myslím, že jo, proč ne? To by mohlo být v pohodě, protože pak můžeme udělat tohle. A pak můžeme totiž udělat i takhle, že jo? A tady tak a to by myslím, že mohlo takhle stačit. Odstraníme všechny semafory a tady postavíme totiž tyhle ty vysoký baráčky. A to je prostě takový naše sídliště. Jo. Samozřejmě prvé musíme zajistit, aby tady byla všude voda. To je taky trošku jako zásadní pro to, aby tady vůbec někdo bydlel. Tak, elektřina se tam dostane sama. A my to tady začneme tak nějak jako zabydlovat. Já tam v podstatě asi nic stavět jako nebudu. Možná nějaký ten obchůdek, ten se tam bude hodit. Uděláme tam park ještě tady nějaký. Jaký park bychom tam mohli ještě postavit? Já si musím stáhnout nějaký nový parky, protože už to máme trošku takový otřepaný. Už to furt jedeme dokola. A hele, tohle je malý hřišťátko. Tak vzhledem k tomu, že tam bude oni tam nebudou moc rodiny s dětma. No. To je prostě zase pravda. Tam rodiny s dětma nebudou. Takže hele, necháme tady malý hřišťátko a pak to doplníme těma jednoduchýma parkama 1x1. To bude úplně nejjednodušší, protože nám to dá spoustu toho jejich nadšení, toho jejich štěstí. A myslím si, že z toho budou docela na větvi. Ušetří nám to místo. A nebudeme muset stavět nějaký obrovský parky. Tak, takhle to tady uděláme. Tady tohle to od... Jo, vidíte to, já jsem si zase zapomněl stáhnout ten... Ach jo. Bože, jsem si zapomněl stáhnout ten mod na ty stromy. Takže stále jich máme jenom omezené množství. Já bych si to měl fakt někam asi psát, nebo já nevím. Já to vždycky si na to vzpomenu, až to začnu hrát. To je prostě takové na prd. Tady dáme takhle pár obchůdků. Oni potřebují obchůdky, že jo? To jsou jako služby. A to potřebují. Ale celý tady zastavíme. Tak. Tak. Ono nám to začne pomalu růst. To je prostě takový sídliště. Jo. Já jsem tady minule, dal jsem tady tu policy, jasně, aby nechodili do škol. To je dobře. To dáme asi i tady, ale tady uděláme novou zónu, nový distrikt.
Tady to takhle dáme, takhle, takhle, takhle. Tam nic stavět nebudeme už asi. Tak, Sunset Square. No, Sunset Square. Dobře, dáme do Sunset Square, dáme Schools Out. A dáme tam ještě něco? City planning. Asi tam nic se tím dávat nebude. Můžeme tam dát do toho high-tech housing. I když nepotřebujeme zatím land value nějak zvyšovat asi. Ono se to začne upgradeovat pomalu. Trošku to zase urychlíme, protože nepotřebuju strávit v noci příliš mnoho času. Tak, ono se to začne tak nějak jako zlepšovat. Tady jsem si říkal, dá se to upgradeout, nebo mi to smaže veškerý baráčky. Co je tohle z toho? Two lane roads, tohle z toho. Nesmaže mi to. A něco by to smazalo. A v zatáčkách to maže. Kdybych tam chtěl postavit cyklistickou trasu. No, to, na to se asi vykašleme. Dobře. Tady nám trošku zase stoupla poptávka po komerci. Tak to tady ještě tady takhle začneme. Tohle je prostě, to bude třída, že jo? Tohle z toho. Aj, prostě tohle to bude celá taková dlouhá, komerční, zábavní třída plná klubů, barů, restaurací, všeho možného, hotelů, kasín a tak dále, což samozřejmě rozšíří tady tu naši rekreační, relaxační oblast. Tady jako těch skinů moc nemají, no, u těch věcí. Tělocvičná. Ach jo. A tady ještě to samý, že jo, znovu tělocvičná. A tady zatím nevím úplně, co přesně, jak to rozšiřovat. Zase možná bychom to mohli. Co tady je potřeba vůbec jako dál. A vím, že se mi stala taková nepříjemná záležitost tady, když jsem to hrál na nečisto, že odpadní vody mi začaly vytýkat v těch hotelích. Protože prostě nestíhali ty čističky. Jo. To je to, že ono je sice fajn, že budu mít třeba 10 čističek tady, ale oni to nebudou zvládat odsaď odpumpovávat. To je to, že vy musíte mít prostě, když máte takhle rozdělené ty oblasti, že je to potřeba mít i u nich přímo. Protože já jsem koukal, toho mám spousta. Ještě tam je prostě dalších skoro 200 000 metrů krychlových. Ale už to nestíhalo. No a o čem jsem mluvil? Už je to tady, sakra. Wow. Dobře no. Já jsem to dal někam sem, co? Myslím, že jo. Ono to je jedno, že jo, ono to nic nevypouští, takže já to můžu dát kamkoliv a hlavně sem, protože ono to dělá trošku hluk. Tak to bude dobrý dát sem. Jedna věc. A druhá věc je, musíme tam dát prout prostě, protože tam není prout. Tak. No a ono by to za chvilku mělo, ale všichni jsou z toho nemocní, tady někdo umřel dokonce na to, ty bláho, to je katastrofa. A už je to pryč, no, tak to je přesně ono. Postavil jsem dva další hotely a už to nestíhalo. A to je přesně, proč mě štve trošku, že tady není tohle rozdělený na třeba ty distrikty. Nebo je to na distrikty, ne rozdělený, nebo můžu se kouknout na distrikty? Nemůžu se kouknout, kolik to má spotřebu. A je to, nemůžu se podívat, jakou to má spotřebu. No, to je prostě, hele, tady dáme high-tech housing, tady dáme taky high-tech housing, sice tam není nikde. Tohle to mi zdvojnásobí
prodej v těch, high density, v těch tmavě modrých. Ale bude to zase stát 4 centy. Což teoreticky, jako, ale by se nám to mělo vyplatit, ne? Mám takový pocit. Ale podpoříme malej i velký obchod. Podpoříme všechno. Je tady ještě něco, co... Co je tohle, co to nimby? Jo, to je žádný ty... Jasně, spíš... Aha, počkej, oni to možná plánují trošku jinak, jakože tohle to má být žádný hlasitý zvuky v noci. Ty odpočinkové oblasti zavírají na noc a snižuje to to zamoření tím hlukem, prostě tu hlučnost v té oblasti, spojené s těma odpočinkovýma oblastma. Což je trošku zvláštní vzhledem k tomu, že ty odpočinkové oblasti jako docela frčej v noci. Jo, když je noc, tak tam prostě je spousta lidí v tom. To já nevím jako úplně, jak tohle to funguje. No. Jo, tady mě trošku štve, že ty lidi musí chodit strašně takhle oklikou, takže bychom si tady mohli udělat takovou menší záležitost, kterou jsem se minule pitval toho neskutečně dlouho. Když jsem to zkoušel. Tak. Takhle. Co? Ono se to nezvohne tak, jak bych chtěl. Hele, ten strom mě tady trošku štve teda. Jde to rovnou už to. Tohle to stavění je občas teda... Nejde to rovnou. No jde to takhle, no. To je ale na prd. Já to nechci takhle. Jde to takhle, což je... Což je takový podchod. Nadchod je asi zbytečný tam dávat. Co? Hele, tak schválně, prostě ty lidi... Vyjde to líp, to vzít tu dyma. Vypadá to, že to vyjde líp, to vzít tu dyma. Některý teda aspoň si myslej, že je to vyjde líp. Některý si to nemyslej, ale vypadá to zatím, že je to vyjde líp. Tak tohle to by bylo docela fajn takhle udělat. Tak nějak nám stoupá u všeho ta poptávka, takže to je dobře. Podíváme se tady na tuhle tu zóru, jak to tady kvete, skvétá. Co potřebujou? Potřebujete land value, upgraded placas a dobrý services, takže... Počkej, jak je na tom třeba tady záchranka, hasiči tady tak jako stíhají, policajti v pohodě. Hele, uděláme tam nějaký parky, to asi parky by měly zvednout land value, ne? Má to nějaký tooltip? Nemá to nějaký tooltip. Dobře, tak uděláme takový zase jednoduchý tady parky. Jenom to trošku zvedne. Tak. No, už začínají upgradeovat. Některý teda. Co bychom tam mohli ještě udělat dál teda, že bych chtěl. No zatím tam ještě postavíme pár baráčků. Co tam postavíme a vymyslíme, co bychom tam dali. Jako, no nemá cenu tam dávat, že jo, nějaký jako ty policajty a záchranku a tohle, to je si myslím nesmysl tam dávat. To je jako fakt betonová džungle tohle, tahle oblast. Ale přibývají nám obyvatele, což potřebujeme, protože hele, už máme víc narození než úmrtí, tak to je super. To podle mě za to může tahle oblast. Tahle oblast za to podle mě může, protože
tady se rodí děti, to jsou rodiny s dětma, že jo. Jasně, děti jedna, dva pubertáci, tři pubertáci a tak dále a tak dále. To jsou naši hlavní ty. Tady bydlí převážně dospělí, jo, 23 dospělých a jenom tady 6 dětí. No. To je to, co jsme se bavili minule, že tady v těch high density obydlích tam bydlejí převážně mladí, dospělí, kteří nějak neuvažují o založení rodiny. A vidíte to, že minule tohle to bylo celý osazený tady nedostatkem zaměstnanců, ale teďka už nám to začíná trošku se zaplňovat, teda vždycky jenom tady po pár číslech, tady nic teda, tady 2 z 16, jo, 3 z 16, ale začíná se to lehce zlepšovat. My to zase trošku vylepšíme asi. Tady už mám všechno zastavený, nemám, tady mám ještě nějaký baráčky, hele, tak tam něco prdneme, ještě tyhle ty malý naše domky tam, to zastavíme pořádně. Tak. Mohli bychom tam udělat takový nějaký obchůdek třeba, co? Takhle dva obchůdky nějaký, to budou asi benzínové stanice teda, známe ze zkušenosti. Na 1-2 se postaví, nebo na 1-1, myslím, že se postaví na poličku 1-1 se postaví benzínová stanice. Tak, tady to tak nějak upgradeuje, stoupá, jo, dobře, tady bychom mohli ještě udělat nějaký obchůdek, co? Tady takhle jeden. Jo, tady uděláme takhle jeden obchůdek. Tak, tady bychom mohli udělat druhý. Výborně. Tak. A tady nám to všechno tak nějak taky funguje. Hele, tady to není úplně všechno upgradenutý. Zvednout cenu země. Parky, plaz, náměstí a dobré služby. Já vím, že jsem to tady řešil minule, ne? Já to tady prostě nepostavím už nějaký ten 1x1 ani. To prostě bych musel zbůrat něco, což je takové nešikovné. Jsem to tady zastavil, aniž bych přemýšlel. Tohle by nám mohlo pomoct. Co? Lehce. Něco slyším, že cinká. Jo, ono to půjde, ne že ne. Kýl parčíky malý. A už jim jako zbývá jim strašně málo. Educated more citizen allowed. No, ty chtějí zase studovat, jenže když já vezmu tyhle studovat. A ne, upgradujou, dobrý, upgradujou, super. Super, jsou upgradenutý všichni. Takže to se nám tady hezky s novým dnem začíná všechno vylepšovat. Upgradeovává se to, za chvilku budeme mít 20 000 obyvatel, kolik potřebujeme na ten milestone, to je 26, ne 26, ajajaj, to je ještě docela dlouhá doba. No a teď už budeme muset začít nějak plánovat, jako co uděláme, nebo takhle, co uděláme, kde uděláme vězení, tohle to nevypadá vůbec špatně, jako to je ostrov, že jo? To je ostrov, který teda protíná dálnice tady. Což teda asi nemá smysl. Ale říkal jsem si, že protože já mám tenhle ten terraforming tool. To je tohle. Tady mám prostě nějaký ten terraforming tool. A já bych teoreticky tady mohl udělat... já bych tady mohl udělat ostrov. Jo? Udělat tady ostrov. Tady odsaď by prostě vedla odbočka. A tudy by se dostávali policajti na ten... do toho vězení. Tohle to teoreticky bychom tady mohli zbourat a odsaď by vedl druhý most. Takhle by se to celý třeba pak odsaď sem spojilo do jedné obrovské dálnice, která by pak vedla sem, že jo. To bychom ale teoreticky museli mít jeden, dva, to bychom museli mít oba ty plácky. Ach jo. No taky si můžu zapnout a stáhnout mod, který mi umožní oba ty plácky, že jo, otevřít. To bychom taky mohli, ale, nebo všechny plácky v podstatě, že jo, všechno bychom mohli otevřít pak. Ale nevím, jako jestli to úplně chci takhle udělat. Tady ty kanceláře naše
víc services, no, tady nejsou jako asi v obchody, co, úplně, jako, takhle, ale jsou tady jako, tak, co remcáte, hoši, hasiči, záchranka, všechno tady máte, ale to vězení bude muset někomu dělat, services, jaký víc services byste ještě chtěli, že by to, tady je krematorium, tak to by to mělo zvládat, ne, zatím, ale to zvládá v pohodě. Zvládá v pohodě. Co je tohle za zelený barák? To je hezký barák. Upgradeovaný úplně na max. Tady uděláme ještě nějaký obchody. Co? Tady uděláme obchod u policajtů. Ať mají kam chodit. Tady uděláme obchod. Tak. No a začneme ještě tady pracovat na téhle zóně taky. Trošku něco tady postavíme. Jeden obchůdek, druhý obchůdek. Obchůdek budou hotely. Tak. Komerční zóny se nám začínají stavět. Hele, tady bychom mohli udělat nějaký park asi, nebo já nevím, něco bychom tady mohli udělat, nějaký kafé. Tam takovýto kafé, ne? Tady mám... Nemám tady takovýto kafé. Nemám žádný park 3x3, já mám jenom takhle 2x2, což je trošku škoda. Je tam park 2x2. Jo, vidíte to, já je potřebuji taky tady trošku vylepšit. No. Ale ty 1x1, ty jsou brutálně, ale moc silní na všechno. Ty jako jsou hodně silný, ty parky. Z toho jsou všichni nadšený, ale přitom je to taková malinká, takový stromeček. S lavičkou, s pískovištěm. Hele, a to je super tady hnedka vedle toho, vedle tý hospůdky. Jo, tam lidi zajdou prostě na oběd, na večeři. Děcka si tady hrajou u silnice na pískovišti. Proč ne? Hele, tady musíme, co to je za... Tam se něco vejde, tam se určitě něco vejde. Tam se vejde parkoviště. Ne, parkoviště musíme dát třeba... To zbouráme, ale když tam dáme parkoviště. Parkoviště dáme třeba sem. A i k hotelům. Ale lidi berou ten podchod, to je super. Tady bychom mohli dát takový nějaký malý obchůdky. Aby to úplně jako... To tady necháme takhle. Tak. Tady co, tady dáme, tady máme park dobře daný. Už se nám to staví zase, to bude v obludárium tady. To bude opravdu obrovský. No a pro tuhle epizodu to asi... Cože to psali? Věci vyzkoumali možnosti používání oleje na vaření jako palivo. Dobře, budeme jako palivo používat olej na vaření. Tak jo, to je všechno pro tentokrát, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. City Skylines, no ještě jsme nedosáhli na těch 20 000, to bude snad v příští epizodě už, ale blížíme se k tomu, rozšiřujeme město a já myslím, že to je všechno na dobré cestě. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali City Skylines a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.